dobré odpoledne. Díky, že s námi zůstáváte i takhle dlouho od oběda a že jste nám ještě neusli. Já budu stručný, aby jsme se dostali k diskuzi. V téhle prezentaci bych schrnul aktuální trendy, které se týkají možnosti rozvoje energeticky soběstačných měst a nebo regionů. Možná ještě předtím, než se dostaneme ke konkrétním příkladům, tak začnu na nějakých globálních číslech. Tady na tomto slajdu jsou uvedené dvě zajímavé informace to číslo ekonomické, 22 bilionů dolarů k roku 2050, vychází z toho, že pokud bychom všechny velké aglomerace na celém světě postupně přestavili tak, aby využívali energii z obnovitelných zdrojů, čerpali potenciál energetické efektivity v rámci budov a nebo automobilové dopravy, přechodem na elektromobilitu recyklovali a postupně vytlačovali využití fosilních paliv, tak je to částka, kterou by tyto světové aglomerace Uspořili právě za fosilní paliva a vydělali na přechodu na šetrnou ekonomiku. Číslo, které se týká emisí oxidu uhličitého, tedy necelé 4 gigatuny CO2 k roku 2030, tak to je úspora, která by se mohla projevit právě využitím obnovitelných zdrojů. To, co by de facto města v rámci jednoho ukazatele využili v rámci lepšího životního prostředí nás všech. Konkrétně to číslo odpovídá množství emisí, které vypustí třetí největší znečišťovatel na světě, a to stát Indie. Je to tedy významné číslo, které by mohly města přispět v rámci celkové ochrany klimatu, tedy tématu, na kterém se v České republice občas zapomíná, ale stále je důležité v rámci například globálního úsilí o snižování emisí a ústup od fosilních paliv. Pojďme už k těm konkrétním příkladům. Já jsem vybral několik různých příkladů ze světa, které ukazují, co se ve světě děje. Ve Spojených státech Barack Obama během svého druhého volebního období rozjel de facto energetickou revoluci, která využívá dostupnost moderních technologií, solárních panelů nebo větrných elektráren. To, že jejich cena v průběhu minulých osmi let poklesla zhruba 80-80% dolů, tak nastartovalo novou ekonomiku ve Spojených státech. Obnovitelné zdroje tam zaměstnávají mnohem více lidí než fosilní průmysl a projevuje se to v konkrétních příkladech. Vytáhl jsem ze Spojených států stát New York, který má v dlouhodobém horizontu plán získávat až 50 energie z obnovitelných zdrojů. Ale není to jenom New York, který je poměrně bohatý a mohli bychom si říct, že si to může dovolit. Ale ve Spojených státech je to zhruba 30 velkých měst, jako je Chicago a další, které se rozhodly, že půjdou podobnou cestou. Dokonce půjdou ještě dál než New York. Výhledově kolem roku 2030 až 2050 chtějí získávat veškerou energii pro svůj provoz čistě z obnovitelných zdrojů, tedy být 100 energeticky nezávislý na fosilních palivech. Jsou to významné impulzy, které ve Spojených státech trvají i dál. I po tom, co se stal prezidentem pan Trump, který je známý svým příklonem k využití fosilních zdrojů, snaží se to téma podpořit, tak ukazuje se, že je velmi důležité, aby cesta šla také z dola. To, o čem hovořil například Martin Ander, nebo pan architekt, to, aby obnovitelné zdroje nevycházely pouze jenom z centrálních plánů vlád, ale byly to zdroje, které z dlouhodobé podpory společnosti což se právě ukazuje například ve Spojených státech, ale stejně tak v Německu. Ty další dva příklady, ať už je to Porínský region, který je stoprocentně energeticky soběstačný, i přesto, že musí živit energii 100 000, 100 000 obyvatel a řadu průmyslových podniků, tak menší město Freiburg, které je alespoň z poloviny nezávislé na fosilních palivech, ukazují, že dané opatření lze realizovat také v Evropě. V Německu význam obnovitelných zdrojů těží z toho, že zhruba 50 obnovitelných zdrojů vlastní německé domácnosti. To znamená, že Německo přizvalo k realizaci své šetrné energetiky konkrétní obyvatele a proto má také energii Vende, tedy ta známá transformace německé elektroenergetiky, vysokou podporu. 80 až 90 lidí se hlásí k ještě silnějšímu využití obnovitelných zdrojů, než tak, jako to můžeme vidět v aktuální situaci v Německu. Ale můžeme jít ještě dál od regionů a měst posunout se ke konkrétním řešením. Na tomto slajdu jsou představeny tři zajímavé příklady energeticky de facto soběstačných budov. Ať už je to nově postavený kancelářský komplex, který využívá Deloitte v Amsterdamu, před dvěmi lety získal ocenění jako nejzelenější kancelářský komplex na světě, tak Můžeme podobně realizovat i starší budovy. Prostřední odrážka ukazuje příklad z Bruselu, který využívají asociace kolem obnovitelných zdrojů. Je to 120 let stará budova, která je díky zateplení a obnovitelných zdrojů taky velmi energeticky šetrná. Ukazuje, že lze i starší budovy přestavět na energeticky nezávislé. A potom příklad z České republiky je kancelářský komplex postavený před rokem v Jeseníku, který ukazuje využití možností obnovitelných zdrojů s energeticky úsporným stavitelstvím. Je to cesta, která se aktuálně v České republice velmi rozvíjí, tedy hybridní solární elektrárny, které mohou komunikovat ze sítí, ale zároveň využívají uložení do baterií a zvyšují tak energetickou nezávislost dané budovy. Což nemusí být jenom kancelářské budovy, mohou to být také podniky a nebo rodinné domky. A potom, když je naším hostem také Martin Ander, náměstek Brna, tak jsem vytáhl příklad z Brna. Je to otevřená zahrada, kancelářský komplex nadace Partnerství České největší environmentální nadace, který kombinuje opět pasivní stavitelství s energií z místních zdrojů. Je to dobrý, dobrá ukázka toho, jak lze postupně obnovitelné zdroje rozvíjet. Nadace Partnerství si pořídila první fotovoltaickou elektrárnu ještě v době, kdy šlo v České republice využívat tzv. zelené bonusy v roce 2012. Ale poté, protože se jim vlastně ukázalo, že. Fotovoltaika je stále výhodnější, tak si v roce 2015, tedy v době, kdy nešlo získávat podporu pro solární energetiku v České republice, pořídili ještě druhou fotovoltaickou elektrárnu, těch necelých 7 kW na střeše, která funguje čistě v komerčním provozu, bez jakékoliv podpory, čistě z, na základě ekonomické kalkulace, že se elektřina, která je z této fotovoltaiky vyrobená, spotřebuje v daném místě, tím pádem ji nemusí nakupovat od elektrárenské společnosti. Zajímavostí je, že fotovoltaické panely, které jsou nainstalované na, na tomto domě, jsou také vyráběny v Brně. Takže nemusíte vozit panely z Číny, ale můžete také nakupovat produkci z Čech. Projekt je potom doplněný o tepelná čerpadla, která se starají o teplnou pohodu v daném domě. A důležitou součástí je zelená střecha. To znamená, že ta zelená střecha, tedy pokrytí trávou, zabraně přehřívání daného objektu během horkých letních měsíců. S tímhle projektem byl malinko, tedy konkrétně té solární energetiky, byl malinko problém v tom, že památkáři se bránili, protože budova je umístěna kousek od historického centra Brna a nedaleko Špilberku. Možná výhledově po té, co Tesla rozjede svoje solární tašky, tak budou podobné projekty ze strany památkářů realizovatelnější, protože Tesla nabídne také více barevných variant, i červenou. Uvidíme, jestli český konzervativní památkář tomu dá zelenou. Pokud se podíváme na to, jakým způsobem Realizují buď česká města, jako je například Brno, ale také menší obce, jako energeticky soběstačné kněžice, tak ty zahraniční příklady na jejich přístupy, tak můžeme vystupovat několik klíčových opatření, které mohou inspirovat další regiony anebo města. Tady jsou na tomto slajdu uvedeny. Klíčová je energetická koncepce, přístup daných měst v rámci dlouhodobého horizontu, tak aby věděli, jaký je jejich cíl a jakého chtějí dosáhnout. Proto je dobře, že například v Brně funguje také komise, která se zabývá aktualizací městské energetické politiky. Řada těch energetických koncepcí v České republice bohužel velmi zastarala a tu aktualizaci potřebuje, tak, aby se podívala na aktuální možnosti, to, kam se posunuly náklady solární energetiky nebo bioplynových stanic, tak, aby mohla prokalkulovat možnosti na základě aktuálních cenových podmínek. Klíčové je také stavět jako základ energetické úspory. Mohli jsme to právě vidět v příkladě nového lískovce, který začal především zateplováním panelových domů. Důležité je tedy podívat se, kolik energie lze uspořit a teprve potom se dívat, jakou energií je nahradit, protože těch obnovitelných zdrojů nebude potřeba, tolik, a může se to do té dané bilance toho města vejít. Mezi ty další body potom potrhnu to, že je důležité do debaty o budoucnosti energetiky zapojit veřejnost. Ideálně například, což se ukázalo jako velmi dobrá část v Německu, ale také ve Skandinávii, nabídnout části obyvatel finanční účast na tom daném projektu, tak aby, byli aby na tom velmi úzce participovali. Tím pádem daný projekt získá velkou podporu místních, nebudou se toho tolik obávat, protože budou od začátku zapojeni do daného projektu. Možná, kde by to zkusil Heineken v případě jeho výstavby jeho tří, fotovolta... větrných elektráren, kde Jan říkal, že jim to trvalo sedm let, třeba jim by jim to zkrátilo dané období prosazování větrného projektu i v zemí. A tady je potom průřez, jak mohou vypadat obnovitelné zdroje v České republice. Často, když se v médiích Používá ilustrační obrázek obnovitelných zdrojů, vytáhne se solární park anebo něco podobného. Pochopitelně fotovoltaika v rámci solárních parků je nedílnou součástí využití obnovitelných zdrojů, ale ty moderní typy stále silně vypadají takto. Je to energie, která vzniká velmi blízko místa spotřeby na rodinných domech, podnicích, penzionech, školách a může mít třeba i zajímavé aplikace, jako je solární lavička. Příklad českého startupu na té spodní fotografii. A, a pak možná ještě zajímavá informace, jak se pohybuje nálada české veřejnosti v rámci přístupu k obnovitelným zdrojům. Ve spolupráci s kolegy ze Solární asociace jsme si nechali udělat předminulý měsíc průzkum a ukazuje se, že to s obnovitelnými zdroji není až tak v České republice špatné. 95 lidí by uvítalo, kdyby města a obce více investovaly do snižování znečištění ovzduší, třeba realizací obnovitelných zdrojů. Zajímavé číslo je také to, že jenom 5 lidí se chápe to, že Česká republika realizuje dostatek opatření v rámci evropských trendů. 95 lidí si myslí, že bychom měli naopak vůči Evropě ještě více zabrat, více se přidat na tu stranu. Německa, Nizozemí, Dánska a dalších států, které jsou progresivnější ve využití obnovitelných zdrojů. Tak tolik průřez s různými příklady. Díky za pozornost, pokud byste měli otázky. Já to odpovím.